V Obrnici u mostu žije 2500 obyvatel a z toho 40% tvoří Romové. Po 7letém úsilí obce bylo zřízeno Obrnické centrum sociálních služeb, které poskytuje řadu programů občanům a ve kterém jsou prostory i pro volnočasové aktivity mládeže. Pomáháme při vyhledávání zaměstnání, pomáháme řešit sociální dávky, vyhledáváme samozřejmě i problémy, které jsou spojené se záškoláctvím a hledáme potom spolupráci s psychologi, aby jsme eliminovali vlastně to, ten problém s tím spojeným. Teres, běž domů, táta čeká před barákem, onem. Realizace celé řady projektů byla oceněna cenou Dosta Prize, která je udělována jednou za dva roky v rámci hodnocení evropských projektů, kdy naše obec získala první místo z 29 hodnocených projektů.